Takže čaute lidi, já jsem Toy41 a vítám vás u tohohle videjka. Dneska to bude videjko z Geometry Dash Meltdown. A dneska je to speciál za 10 subs. Už mám teda 13, ale fakt vám děkuju, moc vám děkuju za to, že jste mi dali 13 odběrů. Fakt díky. A Flávo, tobě taky moc děkuji, že jsi mě podporoval a že mi pomáháš točit. A já už bych to neprodlužovala a jdeme do toho. The Seven Says. A hned mi to nejde mi to. Teď. Ne, co to bylo? Možná se to bude trochu seklo. Teď se to seklo. A tohle videjko bude asi tak 10minutové. Já to trošku zkusím. Počkejte. Děláš si sám. Mně to nejde prostě. Mně to nejde. Do pracu, víš Tomáši, neumíš to děláš. Jak to děláš? Já na to prdím. Jdem na 2. Viking Arena. Ne, počkej. Jo, tam nesmím. Aha, tady je ta plášť. Takže super. Ježišmarja. Tahle blbá reklama, hned jí přepnu. Teď mi to nejde. A mně to nejde, takže jdem na další arenu. Airborne Robots. Jo, chápu. Takže jo. Ne. Jak to? Jak to, že jsem taková? Takže jdem dál. Jo, aha. Já mám demíčko.
the seven seas. A teď jsem myslím, to jsem jak to? Já jsem vypít. Výborně, takhle. Nechci. Jdem na dvojku. Za chvíli bych to ukončil. Video nebude 10, ale 9. Tak nic. Se na to můžu vykadit. Takže já bych už to ukončil na tomhle hlavním meníčku. Tak si dáme. Tak nic. Tak, já už bych to fakt ukončil. Mějte se krásně. A fakt ještě jenom moc díky za těch 13 odběrů. Tohle je video za 10 odběrů speciál. A příště natočím Geometry Dash Light, abyste to věděli. A já bych se s váma rozloučil. Mějte se